O Hospodinové milosrdenství chci zpívat věčně, svými ústy známost uvádět tvou věrnost po všechna pokolení. Pravím, tvoje milosrdenství je zbudováno na věky. V nebesích si pevně založil svou věrnost. Řekl jsi, uzavřel jsem smlouvu se svým vyvoleným, přisahal jsem Davidovi svému služebníku. Dám, že tvé potomstvo bude na věky stát pevně. A zbratře a sestry, těmito slovy vás dnes srdečně vítám. Vítám vás v první neděli po zjevení Páně, ale je to také den, během kterého oslavujeme křest našeho Pana Ježíše Krista. Možná někteří přemýšlejí, proč Pan Ježíš byl křtěný. Razy to byl zásadní den v jeho životě, protože tento den naznačil začátek jeho veřejné služby. Služby, ke které jsme povoláni také i my. A proto skrze jeho službu chceme se dívat i na náš život, zvlášť teď, když začínáme další nový rok. Posaďte se prosím a zahájíme společně první společnou písni. Zpíváme píseň číslo 80.
tvé je království, haleluja. Všemohoucí Bože a Otče, děkujeme ti, že ve tvém synu Ježíši Kristu vidíme, jak velmi nás miluješ a každý, veliký i malý, zdravý i nemocný, žijící v rodině i o samotě, bohatý i ubohý, známý i neznámý, je pro tebe velmi důležitý. Oslavujeme tě za to, že každý může k tobě přijít a nazývat tě Otcem. Každý se může ukryt ve tvých rukou a cítit se bezpečný i v opravdové bouři. Přicházíme k tobě s prosbou, abys k nám mluvil skrze své slovo a jako hrnčíř formoval své nádoby. Přicházíme k tobě ve jménu našeho Pana Ježíše Krista. Amen. Drazí, poslyšme nyní dnešní slovo, které budeme číst z Matoušovo evangelia. A čteme právě příběh o Ježíšovém křtu. Je to Matouš 3, 13 až 17. Tu přišel Ježíš z Galileje k Jordánu za Janem, aby se dal od něho pokřtít. Ale on mu bránil a říkal, já bych měl být pokřtěn od tebe a ty jdeš ke mně? Ježíš mu odpověděl, připusť to nyní, neboť tak je třeba, abychom naplnili všecko, co Bůh žádá. Tomu Jan již nebránil. Když byl Ježíš pokřtěn, hned vystoupil z vody a hle, otevřela se nebesa a spatřil Ducha Božího, jak sestupuje jako holubice a přichází na něho. A z nebe promluvil hlas. Toto je můj milovaný syn, jehož jsem si vyvolil. Tolik slov Písma svatého a my nyní zaspívejme jako odpověď na Boží slovo první sloku písně 81. První sloka písně 81 a potom společně vyznáme naši víru. Chtějme se přiznat k našemu Panu podle toho vyznání, které známe jako apoštolské vyznání víry. Věřím Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho,
jenž se počal z Ducha Svatého. Narodil se svatý Pán, trpěl pod Poncím Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekla, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svátky obcování, hříchů odpuštění, těla smrti vzkříšení a život věčný. Amen. Postavte se prosím a já nyní poprosím naše děti, které nyní půjdou na svůj program. Já vás poprosím sem dopředu, ale neodcházejte ještě. Chtěl bych se s váma ještě pomodlit. Můžete se postavit tady dopředu, nemusíte ještě odcházet. No? Postavte se tady. Tak to asi bude vaše první nedělka v tomto roce, protože na Nový rok myslím, že nedělka nebyla, takže chceme také i pro vás vyprošovat našeho Pana o to, aby to byl i pro vás dobrý požehnaný rok. Takže dovolte, že se za vás pomodlím. Náš drahý Pane, my ti děkujeme i za ty nejmenší. Děkujeme ti, že jsou mezi náma. Děkujeme, že ty chceš k ním promlouvat a proto ti prosíme, aby i dnešní slovo bylo slovem, které nejenom zakoření v jejich srdcích, ale které přinese dobrý a hojný ovoc. Prosíme tě, Pane, abys ty sám je vedl, abys ty byl pro ně svým otcem. A nám jako rodičům, prarodičům, tetám, strejnám, pomoct být tím správným svědectvím a vzorem. Požehnej tuto chvíli pro každého z nás. Amen. Děkuji vám, že jste byli s námi na začátku bohoslužeb a přeji vám krásný čas na neděli v Lesnice. Pán Bůh je s váma. A nyní poprosíme o oznámení. Tady srdečně vás vítám na dnešních bohoslužbách jménem všech presbyterů tohoto sboru. Chtěl bych vás pozdravit slovem Boží, které je zapsáno v listu Římanům 12.1, kde čteme takto. Vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou, Bohu milou oběť, to ať je vaše pravá bohoslužba. Co to je pravá bohoslužba? Někdo říká, nesmí trvat déle než jednu hodinu. Kázání musí být živé, přitažlivé a aktuální. Pro ostatní je důležitá hudba, různá vystoupení, osvědčené, povzbudivé písně. Apoštol Pavel však označuje za pravou bohoslužbu službu Bohu celým naším životem. Pán Ježíš byl pokřtěn, jak jsme slyšeli. Křtem Krista jsme byli zachráněni, Duch Svatý vstupuje do našich srdcí a obnovuje naši mysl. Pokud otevíráme Boží slovo, čteme ho, necháme ho na sebe působit. Za to máme Bohu děkovat celý náš život. Nevím, jestli si uvědomujeme, že Bůh slouží naši rodina, při tom, jak se o ně staráme. Staráme se o děti. Ani takové vaření denní, to není. Není nic lehkého. Staráme se často o nemocné rodiče. A tehdy skutečně sloužíme celým svým tělem, celou svoji osobnost. Rovněž naše zaměstnání, příprava na život studie, může být takovou pravou bohoslužbou. Křesťan má skutečně plnit zadané úkoly, přinést potřebný výkon, když třeba obsluhujeme zákazníky,
při své práci, nebo sloužíme nějak jinak v nemocnici třeba a podobně. Všem je třeba si možná uvědomit, a nevím, jestli jsme to všichni zatím pochopili, že je očekávána a potřebná dobrovolná služba podle našeho obdarování tady ve zboru a v jeho okolí. Možná si vzpomínáte, už je to hrozně dávno, že při aktualizaci zborové kartotéky jsme kromě těch údajů potřebných pro vedení v kartotéce zaznamenali oblasti, kde by ten člen mohl pomoci. Na Silvestra tady bratr Mojmír Blažek četl všechny ty lidi, kteří slouží v tom zboru. Byly to 2 A4, pokud si dobře vzpomínám. Představte si ale, že bychom 100 737 členů, to je počet, který udáváme, našeho zboru napsali na ty A4 a teď ke každému tomu jménu napsali, kde ten daný člen chce sloužit. Pak by zřejmě nebyl problém s drobnou údržbou. Pak by nebyl problém s těmi členy těch pracovních skupin staršostva, aby byli i na určité odborné úrovni. Pak by asi nebyl problém při zajišťování pastorace, evangelizace členů sboru, kteří stojí mimo to jádro. Možná, kdybychom se dneska tady spočítali, tak jaké procento z těch 1700 členů je tady přítomno na bohoslužbách. Bratři a sestry, možná, že jsme překvapeni, co apoštol Pavel očekával od naší pravé bohoslužby. Evangelium dýchá duchem, který odpouští, křísí a především činí nové. Duch této doby je dechem, jímž bychom se měli učit i v našem zboru dýchat. Amen. A nyní k zborovým oznámením. 31.12. proběhla sbírka na zborové pracovníky a činila 16 895 korun. 1.1. proběhla sbírka na zbor ve výši 14 290 korun všem za složený dar. Děkujeme. Dnes bude setkání mládeže v 17 hodin a jak již jsme oznamovali, od pondělka 8.1. začne alianční týden modliteb. Téma je obnova církve. 17.30 budou vždycky začátky. Pondělí křesťanský sbor na Mojském, úterý SCEA, sál DVC, na Nivách, ani nevím, co ta zkrátka znamená, středa církev bratrská, frýdecká, čtvrtek u nás zde na rozvoji a pátek křesťanské centrum apoštolské církve Slovenska. Letáčky si můžete vzít tam u východu z kostela, tam je to napsáno. A jenom chci ještě oznámit, že zkouška pěveckého sboru 8.1. v pondělí nebude a překládá se na 11.1. na čtvrtek v 17 hodin, protože budeme vystupovat tady u nás v kostele. Akce konané příští týden zde na rozvoji budou z důvodu aliančního týdne modliteb zrušeny s výjimkou konfirmačního vyučování v pátek v 15.30. Akce mimo rozvoj v úterý 16 hodin biblická hodina ve Svibici. Bohoslužby v neděli 14.1. proběhnou takto 9 hodin české bohoslužby z večeří páně a 15.30 bohoslužby ve vstupné lhotě. 20. ledna proběhne v Třinci v knihe Kosmos konference pro muže tváří tvář na téma Kdy už dospěješ. Přihlášky na www.kmp.scea.cz. 20. ledna rovněž proběhne v komorní hodce konference pro pracovníky s dětmi. Lektoři
Slavoj Raška a Roman Povala pořádá farní sbor v komorního hodce. Přihlášky prosím posílejte na mail tnemčikova@seat.cz anebo volejte na to číslo, které tam je asi uvedeno, 723-264-380. Vychází nové číslo nedělních listů v tomto roce, vstupujeme již do 13. ročníku. Nechybí nové rubriky, připravili jsme například rozhovory s bývalými členy našeho sboru, kteří z nějakého důvodu přešli do sboru jiného, tentokrát s Lukášem Důvodem, který je pro mě překvapení, to je můj syn. Čekají na vás také zamýšlení, fejetonči, fotoreportáž, stále za 7 korun u bočního vchodu. Stále probíhá sbírka brýlí, můžete zanechat v kanceláři sboru. Informace o zmiňovaných dalších akcích a pozvánkách si můžete přečíst na devitrině u vchodu do kostela nebo na našich sborových stránkách www.narozvoj.cz. Přijměte prosím dnes pozvání na občerstvení po obou službách. Říkali mi, že jo, že bude, že je připravené a že se omlouvají, že si spletli první neděli s druhou, takže říkali, to tady oznámí. A dále ještě poslední oznámení. Jménem Reni Gorňákové a Zuzky Ledvoňové zveme vás na prezentaci služby v Mládeži pro Krista, kterou budou mít příští neděli 14.1. po bohoslužbě v sálku u nás na Rozvoji. To je vše, co se měl oznámit a nic se prosím skloním ke krátké modlitbě. Náš drahý Pane, tak ti chceme poděkovat na prahu toho letošního nového roku za to, že jsi stále s námi, že nás povzbuzuješ, Pane, že dokonce mluvíš o službě pro tebe, pro to tvoje dílo, o službě na tvé vinici. Ale víme, kolik tu je práce, takové neviditelné, Pane. Je třeba, co si vyplnit, co si poslat, něco udělat, aniž bychom to někde oznamovali, Pane. Ale je tu daleko důležitější práce a to je šíření tvého evangelia, Pane. 1700 členů. Kolik je to lidí, které bychom měli pravidelně navštěvovat, Pane. Potěšovat, pozvedávat, které bychom měli zvát do našeho společnosti. Kolik je tu dětí, Pane, které byly pokřtěny. Kolik je tu mladých lidí, kteří jsou zapsáni v naší kartotéce. A tak tě, Pane, prosíme, abys nás posílal. Abys nás posílal vyzbrojené tvým slovem, Pane, tvojí naději a lásku. Kéž bychom dovedli sloužit. Kéž bychom byli, Pane, tvou prodlouženou rukou. Požehnej tu službu našim kazatelům, Pane. Buď se všemi, kteří pracují pro tento sbor. Pozvedávej je a dávej jim sílu. Amen. Milé sestry, ano, oslovuji pouze sestry, protože vás se tato ohláška týká, takže se omlouvám všem bratrům zde přítomným. Společně s těmito ženami navštěvujeme kurz BEE, tedy biblické vzdělávání žen, které v našem sboru funguje již po 4 roky pod vedením paní Merlin Farníkové. A v rámci tohoto vzdělávání jsme vymysleli takový malý projekt, který před časem podpořili také pastoři i starší sboru. Rádi bychom vás požádali o vyplnění krátké ankety,
která se týká duchovního i aktivního života žen tohoto sboru. Jsme silně motivovány dvěma verši z Bible, já bych je teď ráda přečetla. První je z 1. listu Timoteovi 2.2. A co jsi ode mne slyšel před mnoha svědky? Svěř to jiným lidem, kteří budou schopni učit zase jiné. A ten druhý verš je z listu Titovi 2. kapitoly. Ty však mluv, co odpovídá zdravému učení. Starší muži, ať jsou střídmí, vážní, rozumní, ať jsou zdraví ve víře, lásce a trpělivosti. Podobně starší ženy. Ať se chovají důstojně, nepomlouvají a nepropadají přílišnému pití vína. Hlavně, ať vyučují mladší ženy v dobrém. Formuláře budeme osobně rozdávat dnes po bohoslužbách u východu z kostela. Budeme tam stát také v následujících 3 týdnech, takže vyplněné formuláře můžete na stejném místě také odevzdat. Anketa je anonymní a má pomoci prohlubovat vztahy mezi ženami v tomto sboru. Děkuju. Thank you.
vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pana Ježíše Krista. Slovo, nad kterým chceme dnes přemýšlet, to slovo z prvního dopisu apoštola Pavla ke Korinským, z první kapitoly budu číst od verše 26. do konce kapitoly. Pohleďte, bratři, koho si Bůh povolává. Není mezi vámi mnoho moudrých podle lidského soudu, ani mnoho mocných, ani mnoho urozených. Ale co je skrytu bláznostvím, to vyvolil Bůh, aby zahanbil moudré. A co je slabé, vyvolil Bůh, aby zahanbil silné. Neurozené v očích světa a opovržené Bůh vyvolil, ano, vyvolil to, co není, aby to, co jest, obrátil v nic. Aby se tak žádný člověk nemohl vychloubat před Bohem. Vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši. On se nám stal moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením a vykoupením, jak je psáno, kdo se chlubí, ať se chlubí Pánu. Náš drahý Pane, my tě prosíme, abys ty sám promlouval ke každému z nás. Abys nám znova ukázal, jak nás vidíš ty a jak nás může vidět svět. Pomoz nám, Pane, zachovat ten správný postoj vůči tobě především a potom vůči lidem kolem nás. Prosíme, ty sám posvěť se slovo v našich životech. Amen. Den co den pracuje jako sekretářka v místním gymnáziu, které sama před několika lety absolvovala. V 15 hodin končí v práci, vyzvedávat dcerku ze školy v městečku a společně jedou domů na vesnici. Její manžel je řidičem kamionu, doma se tedy objevuje jednou za pár dní. V jeho nepřítomnosti má žena, protože tak se jmenuje ta žena, navazuje kontakty a hledá nové možnosti rozvoje pro svou dcerku. Zklamaná omezenými možnostmi u sebe na vesnici, se pokoušela hledat dál. To byla potom, jak řekla, trefa do černého. Zavezla Patrici do krajského města, do fotoateliéru, specializovaného na dětské fotografie. Fotografka je stylizuje na fotky jako Anne Geres. Stylizuje fotky a své malé modely, převleká je za známé postavy, trpaslíky, zvířata a tak dále. Série portrétů dcery Patricie, protože tak se jmenuje její dcera, vypadala skvěle. Fotografie jsou v pastelových tonech, dcerka v šátech pro princeznu s třpetivými ozdobami. Moc mě těší, řekla, že jsme poznali Agněšku, protože díky ní se Patricie objevila v reklámě. Vypráví mamka Patricie. Drazí bratři, jsme na začátku nového roku. Dnes také chceme vzpomínat na začátek veřejné služby Pana Ježíše. A často na začátku tohoto roku se přemýšlíme nad tím, kým jsme. Protože každý z nás chce být někým. Tak, jak to vidíme i na tomto příkladu. Zamýšlíme se nad tím, jak bude tento rok vypadat. Jak na něho budeme vzpomínat. Ale nevím, jestli možná v tu chvíli si uvědomujeme, že ve velké míře to bude záležet na tom, jak se budeme dívat na sebe a na druhé. Prakticky každý z nás chce být ne jen tak někým, ale prostě někým s velkým N. Někým, koho si jiní všimnou, ocení, budou být rádi, budou chtít přebývat v jeho přítomnosti a tak dále. Ale když se nám to nepodaří, tak zkoušíme to na dětech. A možná je to právě případ té ženy,
která to, o čem síla, chtěla přenést teď na svou dcerku. Zdá se nám, že když pocítíme, že jsme někým, tak budeme šťastní. Ale co, když se nám to nepodaří? Když nebudeme v životě tím, kým jsme chtěli být, když jiní nás nebudou vidět tak, jak jsme to mysleli. Razí na tom, jak se díváme na sebe, závisí také to, jak se potom díváme na ostatní. Jestli je docenujeme, nebo raději se snažíme, aby vedle nás vypadali mnohem hůře. Hledáme jejich pozitivní stránky? Nebo také to, co by jim bylo možno vytknout, z čeho je můžeme obvinit? Razí apoštol Pavel nám dnes nabízí, nabízí také to křesťanům v Korintu ve svém dopise úplně jiný pohled na sebe a druhé. Apoštol Pavel nabízí pohled tak, jak je vidí on, Stvořitel. Protože Korinťané měli tendenci myslet si o sobě více, než by měli. Dmulí se pychou. I když, jak píše apoštol Pavel, předtím byli vnímáni jako nikdo, byli ničím. Zapomněli, že Pán Bůh se často vůbec nedívá na to, na co se soustředili oni. Ale drazí dnes tu změnu optiky apoštol Pavel nabízí také i nám. A Pavel chce to udělat takovým velice moudrým způsobem. Nejdřív jim říká, uvědomte si to, kým jste byli. A proto píše, pohleďte, bratři, koho si Bůh povolává. Není mezi vámi mnoho moudrých podle lidského soudu, ani mnoho mocných, ani mnoho urozených. Ale což je světu bláznost, tím to vyvolil Bůh. Takže nejsou mezi vámi lidé, kteří by se speciálně odlišovali nějakým bohatstvím, majetkem nebo vzděláním, původem, vlivem, popularitou a tak dále. Zbor Korintu se skládal z velmi obyčejných lidí, kteří v minulosti dokonce byli hroznými, odpudivými a nejhoršími hříšníky. A to je drazí realita. A otázkou možná je, proč my dnes v církvi očekáváme, že by se takovými lidmi měl zabývat ne církev a stát, sociální pomoc a tak dále. Protože církev, často si myslíme, je pro lidi pořádné, slušné, užitečné a u nás evangeliku nejlépe pro lidi dobře vzdělané a pracovité. Razí já samozřejmě neříkám, že v církvi není místo pro ty lidi. Protože dnes máme trošku jinou dobu, mnohem víc nás je vzdělaných, žijeme v jiných podmínkách než první církev. A samozřejmě v církvi je místo pro každého. Jen asi v dnešní době trošku zapomínáme na velice důležitou zásadu, kterou se řídí Pán Bůh. A ta důležitá zásada, na kterou bychom měli i my pamatovat v novém roce, je, že Pán Bůh povolává lidi ne s ohledem na to, kým jsou, ale bez ohledu na to, kým jsou. A zkusme tímhle způsobem přemýšlet o lidech, kteří jsou kolem nás. Dobrá zpráva o Ježíši Kristu, to evangelium milosti. Drazí, jak jsem už řekl, ta zasada neznamená, že v církvi není místo pro lidi, kteří mají značný význam ve společnosti. Ale musíme pamatovat na to, že ne to, jak vypadáme, čeho jsme dosáhli nebo co jsme sdělili, je důvodem, pro který nás Pán Bůh povolává. Protože v evangeliu o Boží milosti, a to je druhá zasada, není místo pro vychloubání, se a podlehnutí pyše. A příkladem může být samotný apoštol Pavel, který píše tento dopis. Jehož vysoká pozice farizea, kterou měl, než poznal Pana Ježíše,
znamenala, že byl něčím. Dokonce on se viděl jako velice spravedlivý člověk. Člověk, který může dokonce rozhodovat o životu jiných. Ale jak sám potom si uvědomil, bez lásky Ježíše Krista, ta jeho vysoká pozice se stala vyloženě smrtonosným nástrojem. A Korinťané ve srovnání s vysoce postaveným farizem byli jakoby na druhém konci škály, druhém konci toho společenského postavení. To byla, abychom dneska řekli, ta nejhorší holota. Ta sebranka, kterou normálně bychom si nevšimali. Ale přesto vidíme, že nebyli natolik hříšní, aby se k ním Pán Bůh nesnížil. Pán Bůh miluje každého. Razí před Panem Bohem není vlastně mezi námi rozdíl. Všichni jsme nikým, dokud On z nás neučiní někoho. Dokud On z nás neučiní nové stvoření, které díky Boží dobrotě má vysadu být v pozici dětí Pana Boha. Nebo dítěte Pana Boha. A musíme pamatovat na to, že ta nová pozice před Panem Bohem není naší zasluhou, ale jen a vyloučně jeho zasluhou. Problém je v tom, že v průběhu času naše pokora, s kterou často začínáme život s Panem Bohem, tak ta naše pokora před Panem Bohem jakoby zvětrávala. A v křesťanských kruzích začínáme tvořit struktury, skupiny, kategorie podle zásluh. Plynule se přesouváme do světského způsobu myšlení a fungování v křesťanském fungování, jenže je to v křesťanském balení. A proto se nám zdá, že je to správné. A jdeme zpátky ke vzájemnému se porovnávání. Drazí, a právě to se stává jedním z činitelů, které vedou často k rozpadu sbory nebo celé církve. Takže apoštol Pavel jim připomíná, kým byli, ale také říká o tom, proč Pán Bůh povolává lidi, aby se stali jeho dětmi. My, drazí, ve světě obdivujeme vysokourozené, vysokopostavené, dosahující úspěchu, ty, kteří mají moc a vliv, ti, kteří jsou uznáváni ve společnosti, ale to všechno v určitém momentu přestává mít význam. A v kontextu věčnosti s Panem Bohem prakticky nemá žádný význam. Drazí, cokoliv dobrého a poctivě získaného máme, tak to máme od Pana Boha. Může to být samozřejmě skvěle využito. A proto jsem velice rád a jsme rádi všichni, že máme lidi, kteří jsou talentovaní, kteří mají určitou pozici ve společnosti. Protože může to být neskutečným způsobem využito. Pod podmínkou, že to činí On, Pán Bůh, skrze nás. Často bohužel se stává, že to, co vlastníme, vede nás k pyše a nedostatku citlivosti k druhému člověku. Zvláště k tomu, který nemá nic a zdá se nám být zbytečný a dokonce neužitečný. Proto apoštol Pavel připomíná a říká, co je světu bláznostvím, to vyvolil Bůh, aby zahanbil moudré, a co je slabé, vyvolil Bůh, aby zahanbil silné. Neurozené v očích světa a opovržené Bůh vyvolil, ano, vyvolil to, co není, aby to, co jest, obrátil nic, aby se tak žádný člověk nemohl vychloubat před Bohem. Pan Bůh skrze zázrak milostí zachránil Panu Ježíši, chce zahanbit ty, kteří tímto způsobem smyšlejí. A smyšlejí o sobě, že jsou někým, a o jiných často, že mají menší nebo žádný význam. Moudří a silní na tomto světě nikdy nepochopí, jak Pán Bůh může hříšníky změnit na svaté. A tu změnu člověk přece není schopen učinit.
A stejně tak můžeme říci, že boží hloupost, protože tak často se říkávalo různými lidmi o právě evangeliu o Ježíši Kristu, konkrétně o kříži, o smrti Ježíše Krista, tak ta boží hloupost, jak někteří mluví právě o zvěstí evangelia, vede moudré k velkému údivu. A boží slabost vyráží s rukou silným tohoto světa veškeré zbraně. Drazí církev, nebo dějiny církve, historie církve, je plná svědectví lidí, kteří byli největšími zločinci. A díky moci Pana Boha byli proměněni ve skvělé lidi. A začali vést krásný život. Čemuž se přihlížející právníci, lékaři a psychologové, čemuž to nemohli uvěřit. A teraz věřím, že i vy znáte příklady lidí, kterých životy Pan Bůh úplně obměnil. Pan Bůh skrze své působení ukazuje tomuto světu, že moudrost člověka se ukáže být hloupostí a jeho síla slabostí. Protože nic, co člověk vlastního, nemůže dovést k tomu, aby sebe stavěl vyše než druhého člověka. A to, co vlastní, stane se pro něho prokletím, bude ničit veškeré vztahy, dokud se to nedostane do rukou Pana Boha. Do rukou Pana Boha, který jako jediný to může obrátit a proměnit v požehnání. Razí nic z toho, co člověk vlastní, ho nepřiblíží k Panu Bohu. Přiblížit k Panu Bohu mu ho může jenom jeho dobrota, jeho milost. Zachrana před Božím soudem a odvrhnutím je věc pouze a vyručně Boží milosti. Pan Bůh to dává ze své lásky. A láska se neptá, jaký jsi a kolik máš. Láska se ptá, co potřebuješ. Razy, když si uvědomíme, kým jsme, když Pan Bůh nás bere do svých rukou, tak uvědomíme si právě, že máme v něm všechno, co potřebujeme. A apoštol Pavel říká, že to, co potřebujeme, to je jeho moudrost. Vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši. On se nám stal moudrostí od Boha, také spravedlností, posvěcením a vykoupením. Opravdová moudrost, to Boží moudrost, která dává životu úplně nový i nevyznam. Najednou má ten život smysl, protože běží ve správném směru a ke správnému cíli. Díky ní člověk v tom běhu za štěstím, za tím být konečně někým, může odpočinout. Protože ví, že je v nejlepších rukou. Ví, kým je. Nemusí to nikomu vysvětlovat, ani z toho důvodu vyvyšovat na jiné. V té Boží moudrosti člověk, který odevzdává svůj život do rukou Pana Ježíše, získává spravedlnost, posvěcení a vykoupení. Čím je ta spravedlnost? Spravedlnost také je dárem. Protože to znamená, že naše pozice před Panem Bohem se mění. A teď je pozici vysokou a bezpečnou. On nás prohlašuje za své děti. On nás prohlašuje za ospravedlněné, ukryté ve spravedlnosti Pana Ježíše. Samozřejmě pro něho to znamenalo, že na sebe vzal to, co jsme si zasloužili my, kříž. A nám dává zdarma to, co pro nás vybojoval na tom kříži. Úplné odpuštění veškerých vin. O tom je Boží spravedlnost. Posvěcení, protože nejen nás očišťuje, ale také jako čisté nádobí ve svatyni, ve chrámu, odděluje nás pro sebe, abychom s ním byli a jemu sloužili. Tak, jak on to očekává, a ne tak, jak si to představujeme my. On nás chce řídit,
On nás chce k té službě vybavovat. On nás chce vést. On nám chce ukázat místo a lidi, kterým máme sloužit. A konečné vykoupení. Vykoupení zdůrazňuje ten aspekt ceny, kterou Pan Ježíš zaplatil za naši spravedlnost. Abychom se stali jeho vlastnictvím. Jsme jeho ne na principu jako otroci, které koupil nový pán, ale jsme úplně svobodní. Ale chceme být jeho, protože víme, že bez něho jsme nikým a nic nemáme. Razí to je naše pozice před Panem Bohem. On nás činí někým, ale on chce, abychom si všimali ty, kteří si myslí, že jsou nikdo. Drazí, Panu Bohu máme všechno. A jedinou věcí, na kterou člověk může být hrdý, je právě to, že je vlastnictvím samotného Stvořitele. Je v rukou Pana Boha, který chce jen a výlučně jeho štěstí. Pokud si nejseš jistý, jestli jsi někdo v jeho očích, tak můžeš k němu přijít právě na začátku tohoto roku. A s ním si to vyříkat. S ním to probrat. Odevzdat se do jeho rukou. Protože jen v rukou Pana Boha budeme těmi, kteří budou šťastní. Protože Pán Bůh chce jen a výlučně naše dobro, naše štěstí. V druhém století po Kristu jeden písař a filozof, který se jmenoval Celsus, nebo řecký Kelsos, se vysmíval křesťanství, že je s nadšením přijímáno jen mezi prostým lidem. Že pohled křesťanů nezajímal lidi kulturní, moudré a prozíravé, zatímco přitahoval lidi bez vzdělání, dokonce říkal hloupé, bez vychování. Podle něho křesťané byli červy rojící se v hromadách odpadků. Raz já bohužel křesťané tak můžou být viděni skrze svět. Proč? No protože křesťané, církev, chce se slanit k těm, kteří jsou nikým. A tehdy byli to především otroci, kterých bylo kolem 60 milionů jenom v Římském impériu. Církev v té době znala nejen svou hodnotu v očích Pana Boha, ale i svou místo své služby. A rozhodla se jít do těch nejhorších míst a dostat se s dobrou zprávou o Kristu právě k otrokům. Kým byl otrok? Otrok byl živým nástrojem, se kterým si jeho pán mohl dělat, co chtěl. Dokonce vyhodit, jak se vyhazuje staré neužitečné nářadí. Mohl ho týrat, mohl mu odebrat život. A křesťanství, a konkrétně Pán Ježíš, skrze své následovníky, chce se dostávat k lidem zbaveným jakékoliv úcty, aby těm lidem navracel hodnost člověka, mužů a žen. A ti lidé předtím vnímání jako nikdo, lidé bez žádné hodnoty se stávali dětmi Božími, dětmi Pana Boha. Aby od toho okamžiku její hodnota byla měřena ne lidmi, ale životem Pana Ježíše, který byl připraven obětovat se i za ně na Golgotském kříži. To byli lidé, kteří neznali opravdový život na svobodě, ale dostali život věčný, s perspektivou úplné svobody od všeho, co je zlé. Drazí, a to je místo i dnešní církve. To je to, jak církev se má vnímat a jak má sloužit. Jenom otázkou je, jakou církví jsme dnes. Protože církev je to je společenství lidí, kteří nemusí a netouží domáhat se uznání pro sebe. Vědí, že kdysi byli otroky tohoto světa a hříchu. A teď mají vše Pan Ježíš. Drazí, opravdová zbožnost každého věřícího začíná v bodě,
ve kterém uzná, že bez Krista je nikdo a není schopen nic učinit. Křesťané ano, jsou silní a moudří, protože si jsou vědomí svých slabostí a nedostatku moudrosti. Vědí, že pokud si budou moc jistí sami sebou, stanou se životními ztroskotanci. A za cíl si dávají takové ztroskotance a otroky přivádět ke Kristu. Jenom drazí, jestli opravdu jsme takovou církví. Jestli takovou církev dnes spolu vytváříme, aby nás Pan Ježíš, který je opravdu někdo, protože to je Boží syn, ale který na tom nelpěl, k tomu právě povolává. A chce, abychom si byli vědomí své hodnoty dněm. Ale aby nás to nevedlo k pyše, ale ke službě. Amen. Drazí, než se budeme modlit, zaspívejme nyní píseň Zdej Bohu, rad tě mám. Kdo má kancionál, je to píseň 558. Děkujeme ti za to, že skrze příchod tvého syna na svět, zvláštním způsobem skrze jeho křest, nám chceš ukázat, jak moc se snižuješ ke světu. Že chceš být jedním z nás, abychom na vlastní oči viděli, jak moc ti na nás záleží. Děkujeme ti, že právě v jeho křtu zdůrazňuješ hodnost Ježíše Krista jako svého jediného syna. A chceš ji přenést na nás a učinit hodnosti každého z nás. Pomoz nám, Otče, na pravu nového roku znovu uvidět, že máme tak jako on nepovyšovat se nad jiné, ale snižovat se k těm nejvíce opovrhovaným, odsouvaným a ponižovaným. Těm, kterým nikdo nevěří a se kterými nespojuje žádnou naději. K těm, kteří jsou bezradní a nevidí od nikud žádnou pomoc. Dej, Pane, aby tak jako Pan Ježíš od dne křtu se oddal zcela službě jiným, tak abychom i my přizpůsobili svůj život službě, ke které každého z nás povoláváš. Každého, kdo chce jít za tebou. A proto vyslechni nás skrze Ježíše Krista, Pana a Spasitele našeho, když tak společně ještě k tobě voláme.
Otče náš, který jsi v nebesi, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky věku. Amen. A pokoj Boží, který převyšuje každé pomyšlení naše, bude střežit vaše srdce i mysl v Ježíši Kristu, našem Panu. Amen. Takže posaďte se, prosím, zpíváme další píseň a po té písni bude ještě krátká modlitební chvíle. Zpíváme další píseň číslo 678. Nejenom proto, abychom přinášeli prozby, ale abychom si všimali, kým je a slyšeli, co k nám promlouvá. A proto, drazí, dnes strávíme několik minut ticha na modlitbách.
Ale chtěl bych, abychom se dnes modlili za tři věci. První z nich je velice citlivá, ale říkal jsem si, že je to věc, za kterou už mnoho z vás se modlí a chceme se nadále modlit. Vím, že je určitá informace o tom, že staršostvo navrhlo, abychom jednu osobu nějak žádali o to, aby se zdržela veřejné služby ve sboru, že mnoho z vás to přijalo s otazníkami a neviděli právě, co se děje. Razy věřte mi, že je to věc, o které je těžko mluvit a která je raní mnohé z nás. A proto právě, že je to věc, kterou možná nezvládáme, tak chceme se za to modlit. Chceme, aby Pán Bůh působil v nás a skrze nás. A urovnal to, co potřebuje urovnání. A očistil to, co potřebuje očištění. Zbavil nás z toho, co potřebuje od nás vzít, tak, abychom mohli opravdu s radostí žít a sloužit. Proto modleme se za opravdovou jednotu v našem sboru. Aby On byl tím, který léčí to, co potřebuje uzdravení. To je jedna prosba. Druhá, to ta, na kterou už bratr Zdeněk navazal a vůbec jsme s ním nedomlouvali to. Ale také jsem si říkal, že bylo by dobře, abychom se modlili, aby každý z nás viděl své místo služby. Samozřejmě služba Bohu to není jenom služba, která je viditelná někde v rámci sboru. To často je ta služba, o které i bratr Zdeněk mluvil, když pro někoho vaříme, pro někoho uklízíme, někomu pomáháme dostat se do koupelny a tak dále. Každý z nás k nějaké službě je povolaný. A pamatujte na to, že ta nejlepší služba to není ta, která je pro všechny viditelná, ale ta, kterou konáme z povolání Pana Boha. A věřte mi, že budeme šťastní jen tehdy, když opravdu všichni budeme sloužit. A možná to přivede k situaci konečně, že nebudeme pořád se starat o to, kdo udělá to nebo ono. Jednou z takovou věcí je právě promítání písní. Josef dneska zachraňuje situaci, protože my jako faraři nevždycky na každý detail pamatujeme. A já jsem mu včera asi o 10:30 volal, jestli bude promítat písně, protože není nikdo, kdo by nějak chtěl ty služby organizovat a prostě domlouvat někoho, kdo by tady promítal písně. Potřebujeme lidi často k takovým opravdu obyčejným, ale důležitým věcem. Proto popřemýšlejte, jestli možná máte čas, máte nějaké schopnosti a možnosti dělat něco navíc pro Pana Boha. Jak říkám, služba to není jenom to, co vidíme tady. Může to být něco, k čemu vás Pán Bůh povolává a co může změnit životy mnoha lidí. Tak to je ta druhá věc. A třetí věc, to je vřelá prosba za člověka, kterého potkal česko-polský tým, když jel teď během Vánoc, nebo mezi Vánocemi a Novým rokem, do Bulharska, do jednoho z těch prvních uprchlických táborů, ve kterém jsme byli, myslím, před 3 lety poprvé. Samozřejmě chceme děkovat za ty veškeré možnosti, které tam měli, když mohli nejenom předávat dárky, ale zvěstovat evangelium pro bulharské děti, ale také i pro uprchlické děti. Ale návštěva, kterou měli na cestě zpátky v Sofii, když potkali mladého Ukrajince, který je v velice vážném stavu, to byla asi jedna z těch nejdůležitějších úkolů, proč je tam Pan Bůh poslal. Protože mohli zakoupit léky, které ten člověk potřebuje, aspoň na měsíc. Ty léky stojí, myslím, kolem 200 euro na měsíc. A teď jsme se dozvěděli, že ten člověk, kromě toho, že je vyčerpaný a že je prakticky rezignovaný, tak ukázalo se, že má v hlavě nádor. A proto chceme se za toho člověka modlit. Zdálo se, že to byla veliká náhoda, že ti lidé se o tom člověku dozvěděli, protože za něma přišla Ukrajinka, která zjistila, že mezi něma lidé mluví polsky a ona sama měla polské kořeny.
A když se o tom bavili, tak právě řekla o nějakém mladém člověku, který je v Sofii a o kterého pečují úplně cizí lidé, také Ukrajinci, ale úplně cizí pro něho. A proto prosme nyní, aby Pán Bůh chtěl toho člověka uléčit, aby ho dotkl svou uzdravící rukou a dal mu novou naději, aby on, ti, kteří o něho pečují, a všichni ostatní, kteří ho znají, aby poznali opravdového lékaře, nejenom těla, ale i srdce, lékaře duši. A proto strávme teď pár minut na tichých modlitbách. Přinesme mu náš sbor, naši službu, ale konkrétně tohoto člověka, na kterého chceme pamatovat. Modleme se a já potom dovolte, že ukončím polský modlitbou. Věř do życia s tobou i do służby dla Ciebie. I że tworzysz z nas Kościół, społeczność ludzi, którzy Tobie oddają chwałę i cześć. Ale w praktyczny sposób czynią to służąc innym. Dlatego, Panie, prosimy Cię, pomóż nam być społecznością, która żyje w prawdziwej duchowej jednocie. Pomóż nam, Panie, zobaczyć, co potrzebuje uleczenia, oczyszczenia, uzdrowienia. I daj, by to uleczenie przyszło na cały nasz zbór. Obojętnie, czy czujemy się w jakikolwiek sposób czemukolwiek winni, czy też nie. Panie, chcemy Cię prosić, abyś Ty nas w tym procesie chciał prowadzić. Abyś Ty też kierował naszymi rozmowami, ale też i całą naszą postawą. Prosimy Cię, Panie, aby każdy z nas, właśnie na wzór naszego Pana Jezusa Chrystusa, był nastawiony przede wszystkim na to, aby dawać, aby nieść to, co dobre innym, aby służyć. Dlatego pomóż każdemu z nas, Panie, znaleźć to miejsce służby. Pomóż nam pamiętać, że nigdy nie wiemy, kiedy przyjdzie ta ostatnia możliwość, ostatnia chwila, kiedy będziemy Ci i innym mogli służyć. Dlatego pomóż nam dobrze używać czas, każdy dzień, jaki nam dajesz. A z tego względu też Ci gorąco przynosimy Jewgenia, tego człowieka z Ukrainy, który wydaje się, że jest na początku dorosłego życia. A dla niego w pewnym momencie już to życie się praktycznie kończyło. Dziękujemy Ci, że odwiedziny tych ludzi mogły go podnieść na duchu. Mogły sprawić, że znowu zaczął mieć nadzieję. Chociaż z ludzkiego punktu widzenia wydaje się, że nie ma dla niego szans. Panie, Ciebie prosimy o uleczenie. A jeżeli go chcesz wziąć do siebie, to Panie prosimy, aby odchodził jako Twoja własność. Dlatego Tobie go przynosimy i prosimy, abyś Ty sam go dotknął tak, jak Ty, Panie, tego chcesz. Twoje ręce powierzamy Jego, ale też wszystkich tych, o których wiemy, że chorują i cierpią w tym czasie. Prosimy, abyś Ty był bliski każdemu z nich. I abyś, Panie, Ty chciał ich uzdrowić tak, jak Ty tego chcesz. W Twoje ręce ich powierzamy. Ojcze, w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Teraz chciałbym, abychom jeszcze zaspiewali pieseń, która można bude pro Was przekwapeniem. Zaspiewamy polską pieseń. Pieseń, którą jsme z tym zpívali česky dokonce na jednych z bohosłużeb na końcu nebo začátku roku. Ta pieseń jest troszkę inak zpívaná w polštině a první sloka, kterou máme v češtině, tady je vždycky refrénem. Je to pieseń, které mám, nevím, jestli se tak česky říká sentiment, já jsem ji zpíval tady poprvé, když jsem vůbec se mezi váma objevil.
Ale je to píseň, které slova nás s manželkou nesou prakticky celým tím časem, když jsme spolu a snažíme se spolu sloužit. Slova napsal člověk, který zemřel těsně před koncem druhé světové války, právě proto, že se držel pravdy, právě proto, že chtěl nést lásku tam, kde ta láska nebyla, a jako Němec zahynul s rukou nacistů. Psal tu píseň krátce před smrtí. Ale slova jsou tak hluboké, že jsem si říkal, že musíme jít dneska zaspívat, a proto dovolte, že já vás budu doprovázet. Ale připojte se prosím k té písni. A kdy nastane čísa upragněná,
Daj mi usłyszeć dzieci Twoich śpiew i niech też dusza moja utęskniona do sądni wejścia do ojczystych stref. Gdy dobra moc wcale mnie ochrania, nie lękam się, co mi przyniesie dzień. Ty jesteś ze mną ciągle od zarania, Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy dzień. Jeho jméno bude věčné, haleluja. Pane Ježíši, náš drahý spasiteli a nejlepší příteli našich rodin, využijeme tě za to, že ty vidíš největší hodnotu v každém člověku. A chceš, abychom se takto hodnotili i v našich rodinách. Děkujeme ti, že jsi přišel na svět také proto, abys uzdravil naše vztahy a tím obohatil a upevnil naše společenství, které tvoříme. Prosíme, abys nás učil, abychom byli dobrými dětmi, rodiči, prarodiči, abychom vytvářeli rodiny, ve kterých je opravdová láska, radost a pokoj. Přimlouváme se rovněž za ty, jejichž rodinné vztahy jsou narušeny a rozpadají se. A prosíme, abys jim pomohl ke smíření, aby naše společnost znovu objevila velikou hodnotu rodiny, kterou si ty ustanovil. Odevzdáváme se tobě a přicházíme v Duchu Svatém, který je nyní přítomen v našich srdcích. Amen. Pán Bůh požehnej a ochrání nás. Pán Bůh osvětí tvářskou nad vámi a budíš vám milostivý. Pán Bůh obrátí tvářskou k vám a dej vám svůj čas i věčný pokoj. Požehnaného dne se s váma loučím, samozřejmě zveme na občerstvení, které máme připravené a vám přeji krásný a radostný zbytek dne a opravdu ještě jednou požehnaný celý rok, který je před náma. Zpíváme na závěr, když mír jako proud.